Ahoj, já jsem Honza Benda a dneska mám pro vás připravený video rozhovor s Bhante Kavidajou, buddhistickým mnichem, který je mnichem už od roku 2010 a žil vlastně dlouhá léta v Malajzii, v Barmě, na Srí Lance a taky v Itálii. Ahoj, ctihodný, zdravím tě a děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Ahoj, Honzo. Jestli jsi ready, tak já mám tady napsané spoustu otázek, tak pojďme rovnou na to. Ta první otázka je, jak vlastně vypadá každodenní život mnicha a jaký místo v něm má meditace? Asi záleží, jak který mnich, a taky záleží na tom, v jakém období, že máme v tom roce pravděpodobně každý nějaký období, kdy se víc věnujeme meditaci intenzivnější, pak máme nějaký období, kdy víc třeba studujeme texty a máme určitě období, kdy se třeba socializujeme, jdeme někam do kláštera, kde se potkáme a bavíme se s ostatníma nebo cestujeme. V ideálním případě, když jsem někde v poslední době žil, tak jsem byl buď sám nebo v nějakém malém klášteře, někde hodně v přírodě. Ráno jsem vzal mísu a šel jsem do vesnice pro jídlo. A když jsem se vrátil, jídlo jsem si snědl, mísu umyl a trošku většinou tam je nějaký úklid, praní a takové věci, tak potom zbytek nemám pro sebe až zase do toho dalšího rána. A pro sebe znamená, že buď můžu teda meditovat nebo studovat nebo chodit na procházky. Čili jako kolik času tak v průměru meditaci věnuješ třeba denně? A nebo jestli jsou nějaký období v roce, tak můžeš to trochu přiblížit diváku? No, jestli myslíš tu formální meditaci, jakože sedím nebo chodím v takový tý formálním módu, tak to právě záleží, když je to víc. Já se snažím mít každý rok aspoň několik měsíců takovej intenzivnější meditační režim, kdy jakoby nedělám nic jiného než tu meditaci. A to potom, kromě tohohle, co jsem říkal, to jídlo a základní nějaký úklid a hygiena, tak je to vlastně jenom ta meditace. A pak ale je tu ještě jedna věc, že no, čím dál víc, já tomu rozumím tak, že není to jenom o té formální meditaci, ale že vlastně se to jako překlopí do toho, že v nějakým meditačním módu by ten člověk vlastně měl trávit celý den. A tam je jedno, jestli zrovna sedí v té pozici meditační, nebo jestli zametá to listí kolem té kuty, tak že i to patří k té meditaci a je to strašně důležitá část, protože tam se buduje kontinuita těch meditačních faktorů, myslím. Jasně, takže jestli tomu dobře rozumím, tak jako určitý období v roce tou formální meditací trávíš skoro celý den, to znamená třeba 10-12 hodin denně, jestli dobře chápu, a zároveň teda vlastně meditativně si všímáš všeho, co probíhá v mysli a v těle i při všech dalších úkonech, jo, kterým se věnuješ. Tenhle kanál sledují diváci, který, nebo ten kanál je věnovaný hodně všímavosti, mindfulness, čili mám na tebe takovou otázku, jak bys definoval, co je to vlastně všímavost, mindfulness? Já nevím, jestli jsem k tomu dostatečně kvalifikovaný, protože já sám zjišťuju, že to postupně pořád ještě objevuju, co to všechno vlastně ta všímavost je. A není to tak jednoduchý na to odpovědět, samozřejmě kromě nějakých standardních definic, který dokonce i na tvém kanálu už jsem slyšel, že
zazněly, ale z mýho pohledu je to opravdu spíš proces toho, že nějakou schopnost mysli rozvíjíme a rozvíjíme nějaký specifický její kvality a rozvíjíme ji na specifických objektech a ona se opravdu mění, jakoby posiluje a ten její záběr nebo ta síla nebo i jemnost vlastně ty schopnosti mysli sledovat ty přítomné jevy nebo procesy se dá kultivovat a opravdu vede to daleko, takže tam bychom pak mohli mluvit o spoustě fází. Ten vývoj té saty se dá docela dobře vysvětlit na takovým základním konceptu, jak Buddha učil vlastně úplně základní jeho rámec toho, když někomu vysvětloval, jak učí svoje žáky, tak se jmenuje graduální výcvik nebo postupný trénink nebo tak něco. A tam to začíná v podstatě tím, že teda někdo se setká s Dhammou, potká Buddhu nebo nějakého jeho žáka a rozhodne se, že bude teda trénovat v tomhletom směru. A ten trénink potom začíná těma nejhrubšíma věcma a to je morálka. A pak to jde k jemnějším a jemnějším, jako je střežení smyslu, něco, čemu se říká bdělá pozornost, pak jsou vyloženě, pak ještě další jsou kroky mezi, ale to možná jsou zbytečný detaily, a pak jsou další důležitý kroky už spíš jakoby na té meditační podložce, že to se pak týká té meditace, ale vlastně ta meditace je třeba krok číslo 8 v tom postupném výcviku a to všechno předtím jsou právě takové obyčejné věci, jako je ta morálka nebo střežení smyslu. A tam všude už sati vlastně nějakou roli hraje. No, i když možná na tom začátku ještě Buddha sám by tomu neříkal sati, ale je to nějaký druh prospěšné pozornosti, ze který se potom ta sati vyvine, protože sati je vlastně nějaký specifický druh pozornosti, která má nějaký ještě další kvality k sobě. Promiň, já tě přeruším. Já možná divákům jenom přeložím, že to slovo sati, který používáš, znamená všímavost, mindfulness, jo? V pálí jazyce. Jo. Česky se to překládá nejčastěji s všímavost. Já mám taky rád překlad, který je jasnost, že to je jistý druh jasnosti mysli, nebo se někdy používal v češtině bdělá pozornost nebo bdělost. Je to takovej stav, kdy se ta mysl sklidní, vyjasní a je schopná pozorovat to, co se právě děje, bez toho, že by tam byla averze nebo chtivost po tom, co se děje. Že má takový zdravý odstup a tím pádem je schopná vidět ty procesy jasněji, než kdyby byla součástí těch procesů. Tam většinou my jsme schopní vlastně vidět celý nebo opravdově, když jsme unášeni tím dějem. Ale ve chvíli, kdy jsme trošku jako pozorovatelé z odstupu, tak to jsme schopní vidět vlastně pravdivě. No a v tom graduálním výcviku to pokračuje dál vlastně k jemnějším a jemnějším formám a ta sati se zpřesňuje a zjemňuje a taky zpřesňuje jakoby svoje pole působnosti. My vlastně obrátíme tu pozornost směrem dovnitř z toho vnějšího světa, směrem dovnitř k tomu, jak ten vnější svět zažíváme skrze naše tělo a naši mysl. A potom to finále se dá říct, že vede hodně pak už jenom do mysli, nebo do toho, my tomu říkáme brána mysli, kde se, nebo já mám radši ještě ten překlad místo mysl srdce, že vlastně ty všechny kultury, kromě naší, to vědomí vnímají tady a dnešní věda už teda taky přichází na to, že to srdce je důležitý orgán vnímání. Takže brána srdce je potom to, kde se odehrávají ty vrcholné fáze té meditace. A tam ta sati
má zase ještě jiný kvality, aby jsme byli schopni tyhle ty velice rychlé procesy pozorovat. OK. Já mám ještě jednu otázku, protože tady se ta všímavost teď na západě vlastně rozšířila jako takový nástroj, který lidi používají na zvládání stresu a nějaký sklidnění a tak dále. Mě by zajímalo nicméně, co je vlastně tím původním cílem meditace všímavosti a vhledu nebo potažmo celého tréninku vlastně buddhistického. Buddha měl, on to mockrát říká v sutách, že to celé jeho učení má vlastně jeden cíl. On to jmenoval jako ukončení toužení nebo ukončení utrpení, nebo to slovo proto je nibána v pálištině, nirvána v sanskrtu, kde najdeme trvalej mír a klid, protože jinak všechno, co je zrozený v tom světě, co můžeme zažívat skrze tělo a mysl, tam ten trvalej přístav nenajdeme. Řada diváků třeba nějakou zkušenost s meditací má, ale většina pravděpodobně medituje třeba půl hodinky, hodinku denně. A já bych se tě chtěl zeptat, jaký je rozdíl mezi tím, když člověk medituje třeba pravidelně takhle hodinku denně, a mezi tou meditací intenzivní, když máš nějaký ten retreat několik týdnů nebo možná i měsíců, kdy medituješ i v té formální meditaci třeba 12 hodin denně. Jaký to má smysl takhle intenzivně meditovat? Tam se dějou takové věci, že třeba po 4-5 dnech opravdu ustává, nebo možná někomu to trvá díl, 10 dnů, ale ustává myšlení a prohlubuje se ten vnitřní klid a to prodlévání v té přítomnosti, protože velká část toho našeho snažení je vracet se k těm přítomným dějům. Mysl má tendenci myslet dopředu nebo dozadu, do minulosti nebo do budoucnosti, ale tím pádem nám utíká to, co se právě děje teď a ono to není tak jednoduchý, tohle tu schopnost vykultivovat a trvá to zase nějakých 10-14 dnů, než nastane kontinuita toho aspoň na nějakou chvíli, že jsme schopni kontinuálně sledovat, ta mysl už neodbíhá do toho myšlení nebo do těch představ o minulosti, o budoucnosti a zůstává s tím, co se opravdu vynořuje a zase i v té přítomnosti potom se to dá prohlubovat a zjemňovat a jsou vidět větší detaily toho, co se tam opravdu děje a to takhle pokračuje pořád dál a dál. To je vlastně ta cesta. To zní zajímavě, nicméně mám teda další otázku, k čemu je to vlastně dobrý, jo? Proč to má člověk dělat takhle kontinuálně si všímat, co se v mysli a tělo děje? To, proč to celý děláme, je, že výsledkem ty kultivace všímavosti nebo vhledu nebo jak se řekne discernment česky, rozlišování. Někdo to překládá taky takhle, že výsledkem teda ty kontinuální saty je rozlišování nebo v tom buddhovém slovníku to je přímo definice moudrosti, no, takhle vlastně definovaná moudrost, tak to je výsledek té kontinuální praxe a ta moudrost vlastně znamená to, že začneme opravdu reálně vidět, jak ten náš systém tělo mysl funguje. Začneme vidět, kdo teda jsme my. No. Začneme vidět, jaký jsou tam ty naše tendence, které jsou většinou zvykový a nad kterýma nemáme žádnou kontrolu, a začneme vidět, že to právě celý je nějaký proud zvyků a nějakých podmíněností z minulosti, podmínek z minulosti, které mají tendenci se projevit skrze ten náš systém tělo-mysl. A jiná z definic té moudrosti je to, že právě to rozlišování je tam v tom smyslu, že začneme rozlišovat, co je prospěšný a co je neprospěšný.
To znamená, kdy ty stavy, ve kterých jsme, jsou škodliví, ať už pro nás nebo pro naše okolí, anebo kdy jsou prospěšní pro nás a pro naše okolí. A díky této praxi to začneme rozkrývat, vidět a potom možná i začít měnit tím, že děláme právě ty podmínky pro to, aby tam ty neprospěšné zvyky se začaly přeprogramovávat. Jo, takže tohleto intenzivní, velmi jako pregnantní, detailní pozorování všech těch procesů, co se odehrávají v mysli a těle, vede k tomu rozpoznání, co z toho je prospěšný, neprospěšný. A rozumím tomu tak, že ta moudrost, kterou člověk tímhle způsobem získá, se pak teda přenáší do každodenního života v tom, že víc rozumíš, co je neprospěšný, co je prospěšný a měníš vlastně to svoje fungování a možná nějaký programy v týmu. Tak. A ještě jedna věc, jak by se to dalo vysvětlit, že ten faktor té všímavosti, toho si všimnout, v jakém stavu jsem teď, který taky vlastně není úplně samozřejmý, tak ten se vytrénuje v tom smyslu, že on pak získá jistou setrvačnost a nám se pak může stát v životě, že si dřív a dřív všimneme, že už začínáme jít do něčeho neprospěšného. Jasně, jo, čili tenhle ten vhled umožňuje takový jako jasnější vidění a rozhodování se, čemu dáváme v tom životě prostor, čemu ne. Rozumím tomu tak, že tě to vlastně vede jednak teda k takovému, asi by se dalo říct, etičtějšímu jednání, ale znamená to zároveň i, že jsi potom spokojenější nebo nějak jako... Přesně tak. Buddha, když to v tom graduálním výcviku popisuje, to nejsou žádný abstraktní věci. To je tak, že, jak jsem říkal, začíná to třeba morálkou. Takže tam my máme minimálně 5 předsevzetí a ty začínají u toho nejhrubšího. Nezabíjet, nekrást, nelhat, neubližovat nikomu sexuálně, nepít alkohol. Tak je vlastně docela jednoduchý si představit, že člověk, který tohleto přestane dělat, tak v tom životě se mu objeví kvalita štěstí. Buddha to popisuje jako druh štěstí, ale vlastně je to štěstí, který je založený ne na tom, že něco novýho získám, ale štěstí na to z toho, že se mi vlastně jako uleví. Je to vlastně úleva. Ve chvíli, kdy nezabijím, nekradu a tak dále, tak najednou vyvstane v té mysli taková kvalita míru plnosti, klidu a tyhle ty úlevy, který je vlastně docela dobrý příklad toho, jak ta praxe dál pokračuje. Že s každým tím dalším krokem já vlastně se dostávám na další úroveň tohohle toho druhu klidného, nebo Buddha tomu říká, mimosmyslového štěstí. Že tím zdrojem toho štěstí není to, že jsem si koupil další zmrzlinu, nebo další auto, nebo další dům, a nebo že mám víc moci, nebo že mám víc požitků jakýchkoliv jiných ve světě, ale právě to, že objevím tuhle kvalitu, že je mi vlastně líp, když nedělám ty hrubý věci. A tím se sám automaticky dostanu na tu úroveň o jeden stupeň jemnější, kterou jsem do té doby vlastně nebyl schopný vůbec ocenit, protože jsem se vlastně pohyboval na velice hrubý úrovni. Jo? Když někdo zabíjí a krade, tak ta mysl je velice hrubě rozrušená a vlastně velice neklidná. Většinou ty lidi říkají, že mají různý noční můry a úzkosti a takové věci. A ve chvíli, kdy to přestanou dělat, tak se tam objeví nějaká jiná kvalita. Myslím. A tady to je právě ta kvalita, kterou my potom sledujeme do jemnějších a jemnějších úrovní, ale to je vlastně ten uběžník té praxe. Takže je to tohleto mimo smyslový štěstí, který ta praxe přináší. Aha, takže ten... A je to vždycky za cenu toho, že musíme se vzdát něčeho toho hrubého.
co jsme si třeba i do té doby mysleli. U toho ubližování těm ostatním je to zřejmý, že když nebudu zabíjet, tak mi bude líp. Ale pak se dostaneme na úroveň, kdy už to není tak zřejmý, jakože právě to, že když si nekoupím tu další zmrzlinu, takže mi bude taky líp. Jo, že tam už se může zdát, že jako proč bych si nekoupil další zmrzlinu, teď mi to udělá dobře, ale to je právě ten další krok, který mu říkáme střežení smyslu, že ve chvíli, kdy, nebo já to říkám na příkladu, když jdete obchodním centrem a kolem jsou ty výlohy a jsme chycený v tom, je tamhle to je hezký a tamhle to bych možná chtěl a je tam tenhle druh mysli vlastně takový hladový a ve chvíli, kdy si to uvědomíme a zastavíme se a řekneme si, co kdybych teďko to jenom pustil prostě, nic nepotřebuju a jsem tady, tak tam se zase dostaví tenhle ten druh klidu a radosti z toho, že právě všechno je v pořádku, já nic nepotřebuju a nemusím se hnát za těmahle nabídkama zvenku těch smyslů. A zase to je ta další úroveň, kdy už nikomu neškodím, ale vlastně, když objevím tenhle ten princip, že je mi líp, když se vzdám toho hrubého ve prospěch téhle tý jemné radosti, toho klidného, míruplného prožívání, tak jsem obecně princip té praxe. A jenom to jde dál a dál a vlastně zjišťuju, jak moc si můžu ještě vlastně dělat dobře tím, když se vzdávám těchto hrubých věcí. Jasně, jo, takže vlastně říkáš, že jednak meditace není ten jediný nástroj, že mluvíš o stezce, která zahrnuje víc fází, včetně kultivace etiky a tak dále. A zároveň to chápu tak, že i v té meditaci tím, jak pozoruješ, čím dál jako jemněji rozlišuješ, co v té mysli v tom těle probíhá, tak tě to vede k tomu, že opouštíš tyhle ty neprospěšný nějaký programy a tendence a objevuješ nějaký štěstí, učíš se vlastně být šťastný čím dál méně podmíněně, jo, těma vnějšíma faktorama, jako jsou majetek a podobně. No, ale to štěstí by nemělo žádný jako význam v té meditaci samotný. V té meditaci si to dělám právě proto, abych to byl schopný potom praktikovat v tomhletom úplně nejběžnějším smyslu, jak jsem říkal, u těch výkladních skříň. No, ve chvíli, kdy prostě jdu po tom světě, tak se mi pořád nabízejí tyhle ty možnosti spadnout třeba do toho smyslového uspokojování jakkoliv, prostě jakýmkoliv smyslu. A i třeba v tom mentálním, že si prostě často v hlavě přehráváme různý smyslový objekty, které nás jakoby uspokojují. A nebejt toho, že jsem v té meditaci vykultivoval schopnost si všimnout, co se tady právě děje, tak já bych nebyl schopný z tohohle toho začarovaného kruhu vystoupit. Takže já vlastně to v té meditaci dělám proto, abych to mohl v tom životě uplatnit. Takže ten, jako nemělo by to smysl jedno bez druhého. Meditovat právě bez toho, že bych to praktikoval, tak to vlastně moc jako nemá smysl. A taky se to často ukazuje i v té meditaci, že lidi, kteří to naopak v tom životě nepraktikují v průběhu toho celého svého roku a každého dne, tak potom v té meditaci jednak mají jako strašný zápas a jednak vlastně nedosáhnou toho stavu klidu a nebo ho dosáhnou na chvíli. Je hrozně nestabilní. Jo, že vlastně v té meditaci můžeš ochutnat něco, jaký by to mohlo být, kdybych měl ty všechny úrovně předtím vyčištěný, ale je to jenom na chvíli, je to nestabilní. Ale Buddha říká, ve chvíli, kdy budeme mít ty úrovně předtím vyčištěný, tak ten hluboký klid a ty dobrý kvality mysli tam automaticky budou. Nemusím vyvíjet žádný úsilí, sednu si do meditace a je to tam. A to je jako smyslem toho, té praxe, každodenní. Čili samotná meditace rozhodně není cílem, ale je to spíš prostředek, jo, který pak umožňuje měnit něco v tom každodenním životě. Přesně tak. Žít spokojeně. Je to esenciální nástroj, bez kterého to nejde, ale zároveň postrádá jakýkoliv smysl, pokud není použitý kontinuálně od rána do večera. Čili ta meditace nebo jako progres, pokrok v meditaci je zároveň podmíněný nějakým teda etičtějším
živobytím, jo, každodenní. No rozhodně, to je rozhodně tak, jak to Buddha učí a jak to vlastně funguje. Ta logika toho, jak ta mysl funguje, je jasná. Ve chvíli, kdy se zbavím těch hrubostí, tak se mi odevřou dveře k jemnějšímu užívání, který tam nějakým způsobem bylo, ale já jsem ho nebyl schopný vnímat nebo ocenit ani jsem nebyl schopný ocenit to, že by mě mohl zajímat takovýhle obyčejný nudný stav, že jako jenom jsem v klidu a nic se neděje, protože mě zajímají ty hrubý věci, potřebuji si užívat v tom smyslovém světě. Takže ty dvě věci se trošku jako vylučují vzájemně. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a konkrétně rozhovor s teravádovým buddhistickým mnichem, ctihodným Kavidadžou. Dobrá, mám tady ještě pár dalších otázek. Mám tady jednu, protože se setkávám s lidmi, kteří se s meditací teprve seznamují, poprvé si sednou, zkoušejí to a často mají takové očekávání, že meditace bude příjemná a když to začnou praktikovat, tak jsou někdy frustrovaní, že se jim zdá, že zažívají v meditaci i nepříjemné věci a myslí si, že dělají něco špatně. Je meditace vždycky příjemná, meditace všímavosti? Taková esenciální, důležitá, principiální první lekce, kterou se v té meditaci naučíme, každý, kdo jede meditovat díl než na 3 dny, myslím, a na 10 dnů určitě, tak se tam by měl naučit nebo dostat do fáze, že právě ten první učitel je bolest. To znamená, jako v těle mám nějakou bolest. A je to něco samozřejmě nepříjemné. Bolest je nepříjemná. Ale pokud vydržím a najdu ten správný úhel pohledu, to je právě ten začátek té praxe, je najít tenhle ten úhel pohledu nebo ten mentální stav, ze kterého se můžu dívat i na něco, co je nepříjemný a zároveň vlastně v tomhletom stavu mysli vím, že jsem vlastně v klidu. Že tam vznikne nějaký klidná část té mysli, která pozoruje to nepříjemné. A to je vlastně nástroj, který my potom zase používáme dál. Naučíme se to na té nepříjemné tělesné bolesti, ale používáme to dál hlavně potom mentální, že různý nepříjemný mentální stavy, mentální bolesti, pak jsou celá fáze, můžeme říct, nějakého psychologického utrpení, kterou je potřeba stejně tak projít. Ale vlastně používáme pořád tenhle nástroj, jenom ho jsme schopni používat účelnějc a šikovnějc a jemnějc na tyhle ty jemnější stavy. A začíná to přesně takhle. Vemte si, jak je to úžasná věc, když vás vlastně nerozhodí jakákoliv bolest v těle. Když jste schopný být v klidu, přestože v těle je bolest. A ten rozdíl je ten, že bolest přichází s tím nepříjemným pocitem a to je něco, co nemůžu ovlivnit. Prostě z bolestí přichází nepříjemný pocit automaticky. S tím se nedá nic dělat. Ale s čím se dá něco dělat, je ta reakce na tu bolest. Reakce na ten nepříjemný pocit. A to už je něco, kam můžu svojí vůlí nebo právě tou všímavostí vnést nějaký prostor, ze kterého se velice v klidu a dokonce i vlastně z toho může nakonec vzniknout jako obrovská radost. Právě tady ta mimosmyslová, nebo někdo říká spirituální radost, nadsvětská radost, protože najednou jsem získal jako nádherný nástroj, přestože to tělo mi přináší, nutně musí přinášet nepříjemné pocity, protože to je přirozenost těla, tak já se na něj můžu dívat a jsem v klidu. Čili rozhodně teda říkáš, že meditace zahrnuje i konfrontaci s nepříjemnýma věcma, jako je tělesná bolest, a naznačil si i další mentální fenomény, jo? Takže nedá se říct, že by byla pořád příjemná, že se učíš se vlastně zacházet i s nepříjemnýma věcma, seš s nima meditaci konfrontovaný. No my se snažíme sledovat ty věci takový, jaký jsou, a to, že jsou ty věci minimálně z 50% nepříjemný, to je prostě přirozenost
těla a mysli. To je přirozenost těch věcí tak, jak jsou. A v tom je právě ta moudrost, že my se snažíme s tou přirozeností, s kterou stejně nejde nic dělat, nebojovat. Takže ten jako taky další esenciální nástroj, který se naučíme už v té první lekci s tou bolestí, je něco, čemu se dá říkat přijetí. Že my vlastně skrze přijetí, skrze to, že uděláme v té mysli ještě větší prostor, ještě míruplnější a krásnější prostor, ve kterém klidně necháme tu bolest nebo ten nepříjemný pocit, ať už fyzický nebo mentální, ho klidně necháme být, ať tam je, a jsme s ním, nezatlačujeme ho nikam, nemáme k němu odpor, pozorujeme ho a jsme s ním, tak to je jako úžasná vlastně schopnost a to je vlastně i zase další úběžník té praxe. Ta meditace všímavosti je tady teď na západě často prezentovaná jako takový rychlej všelek na všechno. Tak mám takovou otázku, jestli má třeba meditace nebo případně intenzivní meditace taky nějaký rizika, jsou tam nějaký úskalí, je třeba někdo, komu bys meditování ani nedoporučil? Záleží na tom, jak pro koho jsem se setkal s případama, kdy i někdo, kdo měl třeba nějaký vyloženě psychický nebo psychiatrický dokonce problém, tak mu meditace pomohla s nějakým speciálním přístupem a se speciální instrukcí od dobrýho učitele. Ale to je podmínka, že to musí někdo řídit, kdo ví, co dělá. A zároveň jsem mockrát zažil na těch různých retreatech nebo v meditačních centrech, že jsou situace, kdy je lepší přestat praktikovat a jít buď na terapii, nebo dokonce s pomocí nějaký medikace, anebo minimálně prostě nějakým způsobem změnit, odjet z toho retreatu a nedělat tu intenzivní meditaci. Asi bych nedoporučoval meditaci jakýkoliv formě někomu, kdo má nějakou akutní psychózu, ale například u depresí je to otázka, na čem ta deprese je postavena. Ve chvíli, kdy to je nějaká existenciální deprese z toho, že člověku svět nedává smysl, tak to je naopak často velice častá jakoby brána, kudy lidi přicházejí k meditaci a je to vlastně součást nějakého jejich spirituálního vývoje. A tam je v pořádku prostě tomu člověku nabídnout tu možnost, kterou ten Buddha dává, že vlastně je teda nějaká možnost, jak tady tu bezvýchodnou situaci, když někomu ten život tady nedává smysl, tak to přesně na to je Buddhova dama stavěná. Ale jsou zase jiný případy, kdy tam deprese třeba může mít jinou příčinu a tam zase je dobrý třeba si s tím poradit nějak psychoterapeuticky nejdřív a pak jít meditovat. Že znám případy lidí, kteří se zbytečně trápí v meditaci a pravděpodobně by jim pomohlo nějakých několik sezení v terapii a mohli by pak i líp pokračovat meditaci. Třeba by se tam dostali taky, ale trvalo by to díl. Jasně. Meditace. Já se přiznám, že jsem příznivce takového jako doplňování meditace a psychoterapie v některých případech, že to jako potom funguje dobře, když se to doplňuje. Rozhodně je dobrý vědět, že to má jakoby různý cíle, že ta Buddhova dama má ten absolutní cíl a vlastně jakoby v finále zahrnuje tam všechny tyhle ty opravy toho ega. Psychoterapie má jiný cíl a to je jakoby oprava toho našeho fungování tady v té realitě. Takže to jsou dva jako odlišný úplně cíle, nebo no, cíle. Oprava ega nebo oprava toho našeho fungování tady, to je jako v pořádku. Jeden můj učitel říká, že to je od zlého já k dobrému já, od dobrému já k nejá. No, a to nejá znamená ten přesah do toho transcendentálního nebo
že to jde za víc životů nebo i za tenhle ten jeden náš psychologický příběh, který máme s tatínkem, s maminkou, s naší rodinou, ale že jde vlastně ke kořenům toho našeho trápení, které jsou vlastně nekonceptuální. Tam vlastně nejde o ty příběhy, ale jde o to, že žijeme v nějakém proudu mentálních stavů a pocitů, který nám způsobují to utrpení a my se učíme pracovat přímo tady s těma pocitama, které se objevují v přítomnosti. Já jsem si to pro sebe tak pracovně sformuloval, že vlastně cílem meditace je vymanění se z té samsáry a cílem psychoterapie je jako zvládat tu samsáru nějak tak jako nejlíp, jak to dá. Přesně tak. Přesně tak. Takže nedá se jedno vyloženě nahradit za druhý. A spíš bych řekl, že jako terapie může být pomocná v nějaký fázi té větší cesty. Já vnímám tu Buddhovu cestu jako kompletní a absolutní větší cestu, která v sobě zahrnuje i všechny tyhle ty různé pomocné techniky nebo prostě pomocné cesty. Dobrá, každopádně připouštíš tu kombinaci, jo, záleží na mnoha faktorech zjevně, co řeší psychoterapie, meditace, v něčem se to trochu překrývá, ale jsou i případy, kdy ta psychoterapie může dobře doplnit a pomoct. Myslím, že to je téměř všechno, co jsem se tě dneska plánoval tak jako vyptat, takže možná jenom tak jako na závěr, když by si nějak možná ještě třeba jednou shrnul nebo vypíchnul, co je teda kromě samotné formální meditace důležitý z hlediska toho, pokud bychom se chtěli dobrat k tomu cíli, k té nibáně, k tomu očištění se od chtivosti a překonání životních strastí. Můžeš to ještě na závěr říct pár slovy? No tak pokud máme takovýhle vznešený veliký, tak určitě tam nezbyde nic jiného, než začít studovat Buddhovy texty. Přímo bych poručil teda jít ke zdroji a opravdu studovat to, co ten Buddha učil. A tam to věřím, že tam všechny odpovědi jsou. No a pak je potřeba to začít praktikovat. No. Tam asi další nezbytný krok bude potkat někoho, kdo už tuhle tu praxi zná a dokáže nás do ní jakoby uvíst a zasvětit a províst některýma fázema. Tak to jsou asi první, hlavní tři jakoby body. No. Znát to Buddhovo učení, začít ho praktikovat a mít k tomu nějakého pomocníka, přítele, který nám s tím pomůže, který má větší zkušenost s tomu. Dobrá, já myslím, že takhle to můžeme ten náš rozhovor dnešní uzavřít, takže moc ti děkuju, bylo mi potěšením, rád jsem tě viděl po letech takhle online a je mi velkou ctí a vážím si toho, že jsi do toho šel a že jsme mohli tohleto natočit. Takže děkuju a doufám, že se někdy potkáme naživo, mě se hezky na Javorí a tě si dobře. Díky. Taky děkuju. Vám divákům ještě s dovolením připomenu, že na tomto kanále najdete mnoho dalších videí o všímavosti, soucitu, meditaci a psychoterapii. A teď mi dovolte, abych se s vámi pro dnešek rozloučil. Buďte na sebe hodný a mějte soucit sami se sebou.